Alzheimerova choroba postihuje ve velké míře seniory nad 65 let. Je to degenerativní onemocnění mozku, které nemocné nejenom společensky izoluje, ale také přímo ohrožuje. Mezi hlavní příznaky patří výpadky paměti, poruchy racionálního myšlení či časoprostorového vnímání. Velmi časté je nepoznávání blízkých. Nemocní bloudí ve vlastním bytě i ve vlastním životě. Tuto nemoc nelze vyléčit, ale vhodnou péčí pouze zpomalit. Smyslová aktivizace je nová koncepce ošetřovatelské péče a aktivizace určená lidem s Alzheimerovou chorobou. Do české praxe ji zavádí Institut smyslové aktivizace pod vedením inženýrky Hany Vojtové. Smyslová aktivizace umožňuje stárnoucímu člověku žít v domově pro seniory samostatně, aktivně a důstojně. Oslovuje smysly člověka, které jsou klíčem k jeho schopnostem. K aktivizaci se využívají předměty a činnosti běžného dne, známé obrázky, slova, vůně či zvuky. Základní pravidlo smyslové aktivizace zní: pomoz mi, abych to udělal sám. Seniory trpící demencí zapojujeme aktivně do plánování všedního dne, ovlivňování jeho průběhu a rozhodování o sobě samém. Jen tak je možné zpomalit průběh nemoci. Klienti mají pocit sebeuplatnění, který je velmi důležitý pro jejich celkovou spokojenost. Smyslová aktivizace cílí přímo na konkrétního seniora tím, že pracuje s jeho biografií. Pomocí věcí dobře známých z předchozího života pomáhá seniorům rozpomenout se na prožité běžné události, jako je příprava stravy, práce na zahradě či péče o vlastní osobu a okolí. V maximální možné míře zachováváme soběstačnost klientů a ti díky tomu pak mají radost z běžných věcí a z přítomného okamžiku. Nedílnou součástí smyslové aktivizace je vztahová péče, kdy si se seniory vybudujeme individuální přátelský vztah a formou rozhovorů procvičujeme jejich schopnost naslouchání, kontaktu a pomoci druhým. Nechybějí ani pohybová cvičení, koordinující chůzi a procvičující motoriku. Při smyslové aktivizaci se naši klienti vracejí zpět do svých životů. Oživujeme jim vzpomínky na to, co vše do jejich života patří. Jsou zase těmi, kým kdysi byli a kým stále jsou.